dnešním díle vám představíme 3 rozhledny, které se nacházejí jižně od Brna. Rozhlednu Nedánov, Novosady a Akátovou věž. A začneme rozhlednou Nedánov. Ta se nachází mezi obcí Boleradice a městem Klobouky u Brna. Kolem rozhledny vede zelená turistická trasa, je ale možné k rozhledně dojet autem a pod ní zdarma zaparkovat. Rozhledna je vysoká 26 metrů a vyhlídková plošina je 22 metrů nad zemí. Je možné spatřit okolní Modré hory, Pálavu, Drahanskou vrchovinu nebo Bílé Karpaty. Za dobrého počasí je možné vidět i Alpy, pokud překonáte 105 schodů. Architektem nové dřevěno-ocelové rozhledny je Antonín Olšina. Stavba rozhledny započala v roce 2006, ale z důvodu nedostatku financí se stavba protáhla až do roku 2009, kdy byla slavnostně otevřena. Později, konkrétně v srpnu roku 2022, musela být rozhledna uzavřena kvůli hnilobám a nákazou dřeva dřevokaznými houbami a v roce 2023 proběhla generální oprava. Dnes je rozhledna opět přístupná, a to celoročně a zdarma. Další docela netypickou rozhlednu, kterou si ukážeme, se nachází u obce Křepice a jmenuje se Novosady. K samotné rozhledně vás dovede modrá turistická trasa. Pod rozhlednou je možné i zaparkovat. Původně šlo o památník, který se začal stavět v 80. letech minulého století. Po sametové revoluci v listopadu 1989 ale byla výstavba pozastavena. Rozestavěný památník začal chátrat a hrozilo, že bude zbourán. Nakonec ale z toho vznikla tato rozhledna, jejíž vyhlídková plošina je zabalena do 12 stěnů, který má průměr 10 metrů. Toto místo má svoji historickou hodnotu. 23. dubna 1945 totiž z tohoto místa maršál Malinovský dal rozhodující příkaz k útoku na Brno. Rodion Jakovlevič Malinovský se narodil 22. listopadu 1898 v Oděse, svobodné matce. Již v 15 letech v roce 1914 nastoupil do carské armády, i když v jeho věku to tenkrát nebylo možné. Podařilo se mu totiž zatajit svůj věk. Po vyléčení zranění byl v roce 1915 převelen k ruským expedičním jednotkám působících ve Francii, kde získal několik vyznamenání. Roku 1918 vstoupil do francouzské cizinecké legie, tu však v roce 1919 opustil, vrátil se do Ruska, kde se přihlásil do rodící se Rudé armády. V roce 1926 vstupuje do komunistické strany a poté jde studovat vojenskou akademii Michaila Vasiljeviče Frunzeho v Moskvě. Později odjel jako vojenský poradce do Španělska. Jeho hlavní role ale teprve začne, a to v roce 1941, kdy začínají boje Rudé armády s nacistickým Německem. V roce 1944 se stává velitelem 2. ukrajinského frontu, která začne postupně dobývat Rumunsko, které se později přidá na stranu spojenců, dále Maďarsko s Budapeští, až dorazí do československé Bratislavy. Dalším jeho cílem je Morava a právě tady v místě, kterému se říká Čertoraj, vydává Malinovský 23. dubna 1945 rozkaz k rozhodujícímu útoku na Brno. Malinovský měl v úmyslu dobít i Prahu, tu ale bohužel nestihl, protože mezi tím, než k Praze došel, stihla ji dobít fronta pod velením Ivana Štěpanoviče Koněva. Takže samotný památník připomíná osvobození Brna během bratislavsko-brněnské operace na konci druhé světové války. Kolem památníků jsou rozmístěny i různé ukázky dobového opevnění. A jak to dopadlo s maršálem Malinovský? Ten i po druhé světové válce zůstal v armádě. V březnu roku 1956 byl jmenován prvním náměstkem ministra obrany Georgia Konstantinoviče Žukova. Působil zde zároveň jako vrchní velitel sovětských pozemních vojsk.
V roce 1957 se po Žukovovi stal sovětským ministrem obrany, přičemž ve své funkci působil až do své smrti. Zemřel 31. března roku 1967 v Moskvě. V Brně je po maršálu Malinovskému pojmenováno jedno z náměstí v centru. A naše dnešní putování po rozhlednách zakončíme tady, na vrcholu Výhon. Stojí zde totiž rozhledna, která se jmenuje Akátová věž. K ní vás dovede zelená nebo modrá turistická trasa. My ale k rozhledně doporučujeme vyjít ze Židlochovic, kde můžete i zaparkovat. Rozhledna zde stojí od roku 2009 a je dominantou jak samotných Židlochovic, tak i přírodního parku Výhon. Z výšky 14,5 metrů můžete zhlížet na města Židlochovice a Brno, dále Žďárské vrchy, Pálavu nebo rakouské příhraničí. Rozhledna je celoročně volně přístupná a na vyhlídkovou plošinu vede 76 schodů. Samotná stavba je vysoká necelých 18 metrů, vyrobena je ze dřeva akátu, kterým je tato lokalita porostlá. Rozhlednu projektoval inženýr a architekt Pavel Jura. Kdybyste měli problém s výškami, tak i ze samotného vrcholu je tu krásný výhled. No a my se dneska s vámi loučíme, tak zase za týden na příštím výletě. Ahoj!